A jste u nového videa. Nebo spíš videa z roku 2023. Ano, ale ne to veden. Kdy je ten den? To znělo blbě. Nevadí. Ty máme hezké ohýnky. Ale nepřijdeš k němu, prostě říkám. Ohýnek. Tady mám kámoše. Koš, co se tak vůbec zajímat. A tohle asi je celý konec tohle videa. To je čau.